Jdeme najít opuštěný kolo. Pojď na. David si vzal to opuštěný kolo, lidi. Buk. On si normálně vzal opuštěný kolo. Tady to je moje, to je nový a tady to je opuštěný. No, je to dobrý, prostě. Počkej. Že to natáček a doma se... Doma bude se natáčet, jo? Jo, počkej. Kola, pojď. Bude svítit. Jak svítit? Jo, mami, podržíš mi to. Ujedu. No jeďte. Točím? Jo. Brzdi. Ale víš, peníze, který ona si bez dovolení třeba vzala. Doděláno. A tak já jí dám zase chleba, víš jo. Vy mají za sebe, to je má velká. Mají za sebe. Tak já si to vyčístil, no. To je můj, no. Originální. Já si mi to řekl, ne? Že já napíšu, já si myslím, že už všichni vědějí. Jak jsem se do toho nastal, já on to věděl. Já jsem ticho. Ale Eva o ničem neví, oni nejsou v kontaktu, však už spolu nejsou 5 měsíců. A ona mi říkala teďko nahoře. Kamáňu, mě stačilo jenom jednou, když si na mě říkám, já jsem na tebe nevěděla. Já radši, no, ale já jsem už problém, já jsem problém, že jsem kecet. Já jsem na tebe nevylípla. A ona říkala, ale už tu chvíli Ale jsem jí dal přijel, můžu taky... To všechno A normálně. tak teď na to vyjdou říct, jak to mám dělat, jo, že to tady může tak. To tam jenom pajdu a...